Čus, jsme live na Twitchi, hned ze startu streamu, první hoďka, už tady mám 110 lidí, jsem úplně mega happy. Velmi často používám vzduch ve spray, stlačený vzduch. Jo, nevýhoda, je to docela omezený a po nějaké době, po krátké chvilce používání i docela studený, fakt jako nepříjemný. Řešil jsem, tady s tím nebudu házet, aby to tady neudělalo piup. A někam to někoho netrefilo, třeba mě. Každopádně řešil jsem takový ten problém, když nechci doma kompresor, jak mít vzduch na ofukování tak, abych nemusel kupovat dál a dál tyhle ty nablblý plechovky. A hledal jsem a dlouho jsem hledal, až na mě vyskočilo revéčko na tenhle ten vysavač. A vy si řeknete, že jsi normální, teď je to vysavač, tyjo. Ano. Je to vysavač. Pojďme se na to podívat, jak je zabalený a co a jak nám to řekne. Vysavač. Dámy a pánové, úplně normální regulární pidi vysavač, který není tak úplně regulární pidi vysavač. Lahop. Takhle mám vysavač. Prostě jdu, podržím. Je to hlučný jak zadek. Víc? Nejvíc. A prostě vysávám. Vypnu to. Co všechno teda dostanu? Dostanu samozřejmě motor s baterkou. Mělo by to na ten nejnižší provoz vydržet 40 minut, na ten nejsilnější fukes by to mělo vydržet asi 15 minut, což si myslím, že je víc než dostačující. Jo. Pak dostanu nástavce na foukání. Takhle. I tohle vlastně můžu takhle použít. Jo. Potom tady ten. A potom, pokud nechci foukat úplně napřímo, tak tady mám tenhle ten nástavec, který mi nedělá přímý vzduch, takže ostatně nevím úplně přesný účel, ale myslím si, že to je kvůli nepřímému ofuku. A potom z druhé strany, když nasadím ten vysavač, tak to už jsem ukazoval vlastně, tady mám tuhle tu hubici. A mám tady potom další tyhle ty možnosti na vysávání velmi úzkých prostor. A náhradní filtry do samotného prostoru tady. Jo? Je fakt, že já už jsem ho vyzkoušel a ten filtr se stihl docela jako rychle zapráskat. Fuuu. Ty jo. Ale jsou ty filtry pratelný. To znamená, že neodejdou na první zašpinění, ale odejdou po nějaké době prostě, kdy už nepůjde vyprat a nebude funkční. Plus sra na údržbu, kartáčky, které si poradí s každým jejich nejzáludnějším záhybem. Za mě oba dva palce nahoru tohodle. Do auta absolutně skvělý. Hele kámo, nabíješ to takhle, lup a jdeš vysávat do auta, jo? Jdeš vysávat různý malý kousičky. Takže třeba, ne takhle, OK. Takže třeba, když potřebuješ vyluxovat v prostoru mezi klávesama, absolutní pecka. Jo, vezmeš klávesnici, zapneš. Máš vyluxováno. Tady se mě strašně líbí ta záklopka, že je tady prostě nějaký mechanismus, který ti nedovolí ten bordýlek vysypat ven. Takže do té doby, dokud se natahuje něco, tak je ta záklopka tady uzavřená, otevřená, jakmile se. Jo? Jakmile se přestane vysávat, tak se ta záklopka uzavře, takže nepořádek se ti nevysype ven. Ale to není ta jediná funkce, ze které já jsem totiž totálně nadšený. Tady je ještě jiná funkce. To, kudma jsem původně vysával, zaslepím. Což je takový ještě jako nevychozený. Ano, lup, mám zaslepeno. A na druhou stranu si nacpu třeba tohle. Teď dáme si všechno bokem. Teď z toho mám mocnej fukár. Takže na klávesnici, jasná věc.
Boží. A mám prostě vysavač s fukarem, s foukátkem pohromadě. Do auta super. Ke kompu mega boží. Vyfoukáš si prach z kompu. Ano, je to hlučný, ale jak dlouho to používáš? 10 minut v kuse? 5 minut v kuse? 3 minuty v kuse? S tím se asi dá jako koexistovat. Nabíjení, USB-Cčko a jsi spoko. Prostě na parádku. Toto se mně hrozně líbí. Proč jsem koupil tohle? Protože první na mě skákaly různý absolutně bláznivý reklamy s nějakým crazy fukarem, který vlastně uměl jenom foukat. A já jsem začal lozit po internetu a začal jsem koumat, co se vyplatí koupit. Protože třeba na Amazonu toho na mě naskákalo jako hrom. A v recenzích toto vycházelo absolutně nejlíp. Můžeš to použít jako fén. Tvoje kadeře potom budou fenomenální. Tak jako moje. Chápeš? Ne, má to docela výkon. A tahle žárovka má výkon. A na to, že teda vezmu tohle, tak mně přijde, že to fouká víc, než ten vzduch v pixle. Alpský vzduch v pixle. Já si myslím, že užití to doma určitě bude mít. I v případě malého takového toho, víš, toho luxováníčka, jako tady blbost, tady smítko kolem kompu, absolutně paráda, něco jsem tady odrhnul, ošoupal, nasypal jsem tady nějaký smetí. Ta užitnost tam prostě je. To všechno. Na mě právě skákal ten Airblaster, který umí jen a jen a jen a jen foukat. Nic víc, nic míň, což mě přišlo jako... Hele, za dvojku mě to přišlo trošičku přepal. Pak teda tady mají nějaký add-on jako turbo vákuum, ale musíš si koupit první Air Blaster za dvojku, za 200 a pak si k tomu dokoupit add-on za dalších 1200, jo. A už je z toho setu taková jako docela paletka, když to dám do košíku, tak už jsem tam za 3500. A já, když jsem na Amazonu si objednával tady tohleto, toto Pero Buno, objednával jsem si ho podle recenzí, tak jsem za to dal 61 euro minus ještě 10% slevový poukaz. Což mně přijde, řekl bych, jako poměrně hodně dobrý. A recenzově, v recenzích, to Pero Buno vychází fantasticky. Třeba tady nemá úplně nějak extra recenze, ale v recenzích na YouTube. Jo? Tady si lidi stěžují, že nesaje, víš, že sál, ale nesaje a bla, bla, bla a je to divný a proto dává jednu hvězdičku. Já jsem z toho byl docela mrtvý, když jsem si ty komentáře čet. Byla jsem zvyklá, že saje víc. Jestli někdo čeká, že tady za dvojku a za podobné cenovky a za litra, za 1500 a tak dále, kdy tam je vysokorychlostní bezkartáčový motorek, tak jestli někdo čeká, že tohle toto vydrží 5 let, 10 let, tak je prostě tak trochu blázen, jo. Tady tyhle ty věci budou fungovat dobře, já si myslím do konce svojí životnosti 2 roky, při dobré vůli bude fungovat rok, 2, výborně, při četným používání možná i míň, je tam malinkatý motorek, jo, pojďme se na to podívat. Jak může být velký v tomhle tom, jak může být velký motor na sání a posílání toho vzduchu, jo? Tady je třeba ještě, a takhle to vypadá jak malinkatý tórovo kladivo, to jsem si nevšiml předtím. Tohle je ještě třeba dobrý, oproti tomu, že v rámci toho ofuku, toho Airblastru, tohodle, oni vlastně nabízejí to samý za vyšší cenovku. Je docela možný, že třeba časem skončím u tohodle, už jenom proto, že se mi to prostě líbí.
Jo, vypadá to designově dobře, má to taky nástavec na vysavač, ale je tady jiný průšvih, co jsem se díval, a to ten, že on nemá nějak dobře krytou tu vrtuli pro to sání. A to třeba pro lidi s dlouhejma vlasama a podobně může být trošičku průšvih, kdežto tady máme aspoň tohleto sítko navíc. Jo, tady u toho Airblasteru je to prostě natvrdo exponovaná ta vrtule, jo, ten motor. Což, jako já nevím, nepřijde mi to úplně bezpečný, takže v rámci tohodle se mě trošičku víc líbí tohle, nejenom v rámci cenovky, ale právě i v rámci té bezpečnosti. Nechceš tam dát svý vlasy, vousy, tak máš plno vous, krakonoš, mám jich tady v chatu spoustu, že jo, budeš něco dělat. No a mě jako mixovaný vousy si nebude úplně příjemný, jo. No a kdyby náhodou něco, tak se to fakt dá použít jako kladivo. To je všechno. Takže když tak odběr, like, sdíleníčko na YouTube, budu mega happy. Čekněte mi kofí, přijďte za náma live na stream na Twitch a zazvoňte na zvoneček na YouTube, jak nemáte další videa. A samozřejmě TikTok tomu a Instagram a tyhle ty věci. Mějte se. Čau.